Dobrý den, dámy a pánové. Asi můžete vidět, že se mi dneska úplně jako skvěle daří a v podstatě vůbec nic mi nefunguje tak, jak má. Včetně internetu, za což se omlouvám a bude to asi dnešní problém číslo 1. Tak, už jo, super. Problém v zásadě hlavní, když vynecháme ten zpropadaný internet, je ten, že mi poslední nebylo fakt asi blbě, jak jsem vám psal na Facebooku, na Discordu a tak. A není to moc lepší teda ani dneska. A za druhou stranu jsem si řekl, že to zkusíme dneska aspoň třeba, nevím, do 10 nebo tak. Valrus ne asi. Že to dneska zkusíme třeba aspoň do 10 a postupně se zkusíme vrátit na nějaký normální režim. Ale samozřejmě bude záležet na tom, jak na tom budu zdravotně, protože v poslední době jsem na tom prostě týdně. Anyway. Děkuju za resap, spokoj, děkuju za resap. Hele, korona to není, takže je to dobrý. A na tohle se asi pravděpodobně neumírá. Ono se teda furt ještě neví, co to je, což mě docela jako ničí, ale hej, třeba se na to přijde. Každopádně dneska už jsme šli na nějakou krátkou procházku, bylo to hrozně fajn a tak. Každopádně díky moc spoku za ten resabík 28 měsíců, 24 měsíců v řadě, což je docela mazec. Skoro 3 roky už, drsný. Jo, takže hajpíčky, to je ončo. Takže říká, dneska pojedem tak jako do 10, abych se z těch i vyspat nějak rozumně, protože prostě práce bohužel nepočká. Hele, já vůbec nevím, kde jsme skončili, upřímně si to vůbec nepamatuju. To vypadá jako autosave. Čekej, se pojáme. Jo, chapter 1 jsme asi dohráli, takže dárkové nám chapter 2. Kisky testovali tě na kyškíkovi, ale až se vrátíme v létě z toho Černobylu, tak mám v plánu se nechat to testovat na ozáření. Ale testovali mě jako úplně jak na všechno, veškerý krevní rozbory a všechno, úplně v pořádku. A to jak jsem tlustej, tak mám úplně super cholesterol, z čehož mám jako radost ze sebe. Došlo pivo, vyměním 10 metrů. Kávo, jo no. Vítej Koneáši, čau. No a plus teda dneska ještě zjebe ten net, což mi taky teda hrozně jebe, ale vůbec nic s tím neudělám. Teda koneč bych nechtěl. No, anyway, jak jste se měli těch 14 dní, 11 dní, co jsme se neviděli? Doufám, že dobře. Já už míň. A je fakt, že teda takhle brutálně moc jsem nespal ani nepamatuju, takže to bylo taky jako fajn. Čau Inkvi, čau. Padlo testovat otravu, jestli jsi otrávil těžkými kovy, jo. Tak to je hustý. Na ní nevšiml, potěší Koneáši, děkuju. Ne, víš co, teďko se čeká, až se dostanu konečně na alergo. A pokud to bude alergologický, tak to bude naprosto super, pokud to alergologický nebude, tak máme problém. Ale fakt, že je mi líp, teda jako o něco. Tyjo, je ten loading jaký dlouhý, jak týden před vejplatou. No teda, co jsem slyšel, tak rychlost internetu ovlivňuje rychlost hry i v single playeru, což je jako docela hustý. Greetings, Prince Kale. I bring word from Grand Marshal Garethos. What news from the front? Apparently, the observatories you repaired detected a large undead force massing nearby. Lord Garethos has commanded that you crush the undead before they can march on Dalaran. That doesn't sound too difficult. Unfortunately, your forces may be a little thinned. You see, Lord Garethos has also ordered that all foot soldiers, cavalry, and support teams report to the front lines immediately. You men, move out! This is preposterous. Am I to assault the undead with nothing but sticks and harsh language? The Grand Marshal has great confidence in your abilities.
be creative. Ganathos, I'm starting to hate that man. Koukám, Gary Pichus je dobrý Pichus. Modle, hele, ono to jako, nevím jak moc je to bezpečný nebo nebezpečný, ale chcem se tam minimálně vyjet, podívat a... No takhle, to je z tý... To ještě pozůstatek z tý... Ne? Mapa je trošku jiná. Is my aid required? As you wish. Mapa je trošku jiná. Já teda asi přijdu o všechny báze. Dalo asi trošku počítat, nevadí. Tak, půjdeš k té sloní noze. Kámo, to bych hrozně rád viděl, ale upřímně na to asi nemám úplně koule. You're interrupting my calculations. Our town is under siege. Protože prostě ta sloní noha je takhle, ale počkat. Já tady nemám gold mine. We should move. Our town is under siege. No to je pěkně blbý. Very good. Job's done. A ještě nemůžu koupit loď, tak co mám asi dělat, ty vole. Our forces are under attack. Our town is under siege. No, si vydržaj, pionier, to tak vidím. No, každopádně ke sloní noze asi úplně nepůjdu, ale... Mějí pořád problém s vysílačem a je kvůli tomu neustále otrve, ještě to neopravilo, ale mi natrvalo slevu, to je dobrý, no. To je dobrý, já se asi slevy úplně jako nedočkám. Dobře, tohle nemá úplně smysl. Tak vytěžte, co půjde, no, aspoň. Já se asi slevy úplně nedočkám, ale jako až se přestěhujem jednoho krásného dne, tak hodlám zmínit providera, to velmi rychle. Už mám jako i vybráno, jakýho, ale prostě v tuhle chvíli to úplně nejde, no. Takže tak. A prosím tě, co se píše k tým modlitbě za Černobyl. A jako věřím tomu, že tam nebude úplně o tom, že její všechno je krásný, je růžový a já fakt nemůžu dělat vůbec nic prostě. Všechno je krásný, růžový a je tam extrémně zdravo a tak, ale tak jako říkám si, že když tam jedem na dva dny, tak to zase až takový průšvih nebude. Zároveň si docela těším, chcem se podívat na Kyjev, takže budeme mít i 3 dny na prohlídku Kyjeva, to tak vypadá, takže jako to je fajn. Hodnost to je zlata, co půjde, no. Asi. Všechny hezky svítivě zelený, jo, no. To je asi dost možný, ale i tak se tam prostě těším. Mohlo by to být pěkný. On tam, kámoš z Ukrajiny, tam jede taky letos. Se podívat. Tak říkal, že poreferuje, oni jedou chvíli před náma, to vypadá. Dobře. Můžeme zkusit tady vymlátit ty troly. Asi nic neskazíme. Outstanding. Prince Kale, they've taken over our outlying bases. We're completely surrounded. Those bases are lost. We'll just have to improvise. Ishnu Daldir, Prince Kale. We've come to join your fight against the vile dead. Greetings, Lady Vash. I would welcome your aid gladly, but the commander I serve does not approve of your kind. I do not see him here sharing your peril. Let me bolster your forces with my own. If not, you and your brethren will surely fall. What you say is true, but I accept your offer, Vash. Good. Let's get to it then. Tak tady mají jinak Langago očividně problém s nějakým jako routerem po cestě. Ale prostě zatím to není moc jak řešit, no. A nejdřív tady mlátíme ty troly.
I come to cleanse this land. Is someone injured? Tohle necháme zpátky na obranu báze. Our forces are under attack. It shall be done. Tak. A hezky, hezky to zkusíme vymyslet. Very good. Ale počkej, kámo. Takhle by to jako nešlo. Gloss of attack plus 6, tak se mi to líbí, to je fajn. No, každopádně. Ten... Bundle of Lumber, to se hodí. Každopádně návštěva toho Černobylu, jako nedovedu si představit, že bych tam žil jako nějakou dobu, ale v tuhle chvíli tam žijou i nějaký ty ruský babušky a taky jako fungují, existují, takže si myslím, že to bude celkem jako hezký. Samozřejmě je otázka, jak se nám vyvine celá ta sranda s koronavirem, že jo, a tak, aby taky se může stát, že nám jako nakrásně řeknou, hele, sorry, veškerý lety na Ukrajinu jsou zrušený a nazdar. Outstanding. Tak, tomu of intelligence, ten je fajn. Ruská babuška přijde všechno, jako, taky mám ten pocit. In Ashara's name. Taky mám ten pocit a tak doufám, že všechno přežijeme i my, no. Jedeme jako jen s Mrožandou. Přímě děti bychom si sebou úplně jako brát asi na lajskli. Job's done. Your move. Yes, my friend. What ails you? Tak, hele, zkusíme. Kde je Karel? My people must be avenged. Tady je Karel, a tady máme ještě Spellbreakera jednoho. Tak. Tyhle pány tady necháme obranu báze, lítací. A zbytek teda přesunem někam dál. Jdem zkusit dobít tu bázi těch undeadů, uvidíme, co to provede. No, taky jako to bude miserable fail. Ale uvidíme. Jo, tady mají problém s nějakým routerem, já nevím se kterým, protože oni to mají prostě blbě nastavenou v celou tu síť. Takže já prostě přesně vím, se kterým routerem mají problém, vím jako v jaký hodiny se jim to děje a tak, ale prostě nemůžu s tím hnout, no. Zkusím tam plácnout tohle týpku, prosím, děkuju. Tak, výborně. S více ručičkama, než bylo zamýšleno, přesně tak, a to nikdo jako úplně nechcem. Takže jako těšíme se tam, ale jako je nám jasný, že je potřeba nějaká obezřetnost, no. Oj. Je tohle úplně dělá jako megastun? Ono to vypadá, že to dělá fakt jako megastun, to je dobrý, ale... Vytrénuj mi další dva ty cápky. I feel edgy. Jo, takže to. Takže opět jsem se teda hrozně těšil na stream. Hrozně jsem se těšil, až se tady asi pokecáme do těch 11 dnů. Respektive takhle, já jsem si říkal, že dobře, že to bude prostě o tom, že nějakou dobu to tady jako zabalíme a bude to v pohodě, ale člověk prostě zjistí, že mu ten stream jako fakt chybí.
Jo, že to hrozně fajn se tady s váma sejít, že to hrozně fajn si prostě pokecat, a že je to prostě všechno tak jako super. No, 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 not like that. To the blood elves. I can't build that. You want me to do what? Is it sin? Tak, kde máme Karla, pojď sem. Our forces are under attack. Napojáme se tady na tu... Dobře, pojáme se na tu věž jenom. My people must be avenged. Be quick, human. Jsou nějaký gargoyle, oni teda očividně budou... Budou útočit tak jako jenom leteckýma jednotkama, což je hrozně super. To jsi našel, malej, no tak to jsem úplně nevyvejskil, počkej. Tak tohle se mi líbí, prostě castle zadarmo, nazdar. Vyřešeno, nazdar. to je fajn tohleto. Vidíš, kam jdeš. Ty vás budu potřebovat 5, to tak vidím. Tak budem potřebovat dalších 6 týpků na těžbu dřeva. Máme očividně všechno vyupgradeovaný. Mně přijde, že to jako dost věcí převzalo prostě z té původní mapy, což je prostě fajn. Tak si říkám, jestli jako zbytečně vejskit goldy, já nebudu vejskit goldy, kašlu na to. Jako říkal, jestli zbytečně vejskit goldy na... Já mám zlato. Na to, abych si rozestavoval baraxy a kvíle věci na druhé straně, ale když mám goldy, jak to stejně nemá moc smysl, že jo. Stálo za to zničit i tu druhou bázi těch undeadů. Orient Blind Forest, nemůžu se dočkat, až na to budu mít trochu času. Kámo, Orient Blind Forest jsme tady hráli taky. Je to teda, musím to hrát na klávesnici tak, a rozhodně nedoporučuju. Pokud máš tu možnost, tak prostě použij a využij gamepad. Jinak je to jako super hra, je to teda docela dost těžký. Jak už je docela hodně těžký, já jsem z toho byl chvílema dost takový jako smutnej. A je to místy hodně na reflexy. Jinak ta hra jako všeobecně je fakt dobrá. A doporučuju, teď má navíc vyjít dvojka, pokud se nepletu. Mám gamepad, no tak to je super. To je první krok k tomu, abys byl opravdu spokojenější. Já můžu samonovat Sea Elementála. Dobrý den. Ojojojojoj, běž pryč. Ne, neumírej. Tak, výborně. Viděl jsem ji u tebe včera i u Patrika. Jo. No ale fakt jsem z toho byl, jako fakt se mi to líbilo. Docela dost. Akorát říkám, no, je to hra, která je fakt jako těžká. Respektive takhle, podobně jako třeba Souls hry, ti nic moc neodpustí. Ale pojďte zapít tohohle cápka a následně zničte ty věže aspoň. Jo, takže to ono. A pokud máš rád tyhle ty těžký skákačky, tak doporučuji další pak věc, která by se ti mohla líbit, je Salt and Sanctuary. Což je taky jako moc pěkná hra podobného ražení. To jsem zvládnu. What is it? Our forces are under attack. Můžou útočit na podzemní cíle? Můžou výtečně. Tak všichni tu abomku, hned ale.
Tohle jde ale jen na air units. Is my aid required? You're interrupting my calculations. That's not a number of friends. Tak, tak moje postav pár věží. No, to je ho než tu věží ničí. Děkuju. Hodný. Moc hodný. Musím zapamatovat. Jo. Jak říkám, Salton Sanctuary. No a pak samozřejmě takový ty klasiky ve stylu, já nevím, jak se to jmenuje. No. Vypadá tak Disneyovka stará. Pojď. Job's done. Yes. Určitě přesně víte, co myslím, jenom mi to zatajujete. Ahoj Sičák, čau, vítej, rád tě vidím. Mimochodem, když už je tady Sičák, tak zrovna včera, nebo kdy mi psal, že byl fajn vrátit se trošku do světa wargamingu, respektive do lodí War Thunder. Trošku to zahrát, takže bychom tady někdy dali prostě mulťák těch War Thunder lodí, který vypadá jako zajímavě. 1, 2, 3, 4, 5. No, not like that. Let me do it. How did that get approved? Ganja. Job's done. Jo, to je Ganja, no, pravda, ne Wargaming, pardon. To myslím, vyloženě Wargaming lodě. Tam nevím, jakože můžem asi, tam teda co vím, co mám jako poslední zprávu, takže přidělali nějak jako letadlový lodě, nevím jak. A tak jako taky, že jo, proč ne? War Thunder sakuje. Jak to, Rick, ty jsi byl vždycky ohromnej fanda War Thunderu. Tak mě ještě jako překvapuje, že zrovna tohle slyším. Letadlovky jsou cancer, ale je to prdel. A mě právě letadlovky v těch World of Warships bavily nejvíc, no. To byly sráčové. Tak jako kdo není, že zase. Yes, I'm already on it. I'm on the job. How did that get approved? Tak, až to dostavíš, běž sem. Okay. Ne, ty vole. That's not in the blueprints. Víte, já neumím klikat víc, než je obvyklý. 2 plus 3 times 2. What do you want? That's not in the blueprints. You want me to do what? Tak, výborně. Nejlepší Wargaming lodě jsou v Battlefleet Gothic. Ano, Battlefleet Gothic mě bavil, ten jsme tady taky směli na jeden stream. Problém je nebo Battlefleet Gothic Armáda 2, abych jako byl přesnej. Akorát jsme to zabili, protože to prostě nebylo úplně zábavný na sledování, ta hra. Což jako je na jednu stranu docela škoda. Chce pojít na 1917. OK, už jsi 1917. Jak kempili za ostrovama, pak řvou, že CV kill he. 2 plus 3 times 2. Jako vy nemáte co dělat, jo. A týpci, tak to by nešlo, to napravíme, že jo. How did that get approved? Our town is under siege. Toho Virma. Tak, až si tady uděláme nějakou obranou lineu, respektive tady nahoře, tak to opustíme tou armádou, přesuneme ji dolů a začneme řešit trošku nějaký útok, ale problém je v tom, že já jako nikde nevidím, že by ty elfové poblázněný měli obléhací zbraně, oni to vypadá, že prostě nemají. No minimálně v téhle misi.
což jako dost cakuje upřímně. No, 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 not like that. Job's done. Tak, teď jsme naši pracovní skupinu vysadili. I'll have it up in no time. I come to cleanse this land. Yes, yes, I'm already on. Upgrade complete. Tak, dvě kanon taury, tři šípový. Tady uděláme tři šípový, jednu arcane a jednu kanon. Time is short, mortal. I come to cleanse this land. Tady jsou nějaký týpci, který bychom mohli zkusit vymlátit. Ale zkusíme, třeba z toho bude nějaký bonus zajímavý. Kde se CV? Kromě teda toho, že jako životopis. Tak Blood Bowl, je to strašná prdel. Když si to hrál Irelo. Jo, jo, jsou prostě hry, které jsou zábavné, když je hraješ, ale není zajímavý na ně koukat. Kor třeba pro člověka, který vůbec moc jako neví, o co tam jde, že jo. Kor třeba ten Battlefleet Gothic Armada je fakt jako hodně zajímavá hra, nebo jako hodně hezká hra. Ale realita je taková, že ta hra, jakoby když ten svět Warhammeru neznáš, nevíš, co se tam děje, tak je to random bordel na mapě a prostě vůbec nemáš tušení. Doufám si říct, že třeba u toho, jo, je to trošku jiný styl, že jo, ale třeba u těch Warcraftu 3, když úplně nevíš, o co jde, tak nějak plus minus se dokážeš jako zorientovat, když tak úplně neznáš. What's the hold up? Our will shall be done. Binds me. Drown them all. I'll make it so. Jo, ale problém je v tom, že tady v těch Warhammerových hrách je všeobecně prostě I ten musíš si projít aspoň ten tutoriál, abys tak jako věděl, když na ty videa pak koukáš, abys věděl jako na co koukáš. Já to nechci úplně porovnávat s LOLkama, jo, ale když třeba nehraješ Dotu, nehraješ LOLko, tak a koukáš potom na nějakou proligu, tak vůbec nemáš nejmenší tušení, co se tam vlastně děje. Což je jako dost podobný. Prosím tě, Inkvi, řekneš mi, co jsou ty CVčka. Počkej, letadlovky a proč CV? I feel edgy. Výborně. Tady vyrazíme napřed. Trošku si s nima pokecáme. Tak, nagy už taky dorazili. Což je prostě fajn. Tam tady zůstalo vyset. Parazit. To jako moc nedává, ale škoda ho tady nechávat upřímně. Pomusím spíš tady, kámo. Výborně. Dobrý, já to zvrtal, ale takhle. No, spokojený, jak já jsem teďko chvíli přemýšlel, jak jako si mohl Blood Bowl hrát Irelo, víš co, jakože Irelo. Takhle, to jsem úplně nečekal, takovýhle útok. Infernálama a se vším. Mě neudělali úplně radost, jako. Naštěstí nemá Ankh. How did that get approved? Tak, postavíme čtyři další farmy. Ty budem potřebovat. Já to zvrtal.
Jako board game, no jasně, jasně. Říkáme to, mě to úplně jako nemyslí teďko. Honk, čau Dead Rangere. Vítej, vítej, rádi tě vidíme, čau čau. What's the hold up? Very good. Is it time? Our forces are under attack. Tak, akorát teda. What is it? Tady nemám úplně vymyšlenou obranu očividně. Ty swordsmeny budou asi stačit, takhle jak je máme. A nenechal jsem tady někde pesanta, nenechal dalšího, co? Nevadí. That's not in the blueprints. An elf would have thought of something better. You want me to do what? Elf by myslel něco lepšího, jo, takhle. Dobře, no. Tak jo. Real až moc zahrnuje pohyb. Já si právě říkám, že? Já si právě říkám. A mě to je taková ta hra, kterou právě Irel moc hrát nechceš, že jo? Ještě jako rugby, dejme tomu, nebo něco takovýho, ale tohle. Tak hele, co si ještě můžem zkusit udělat? Jsem přemýšlel vzít takhle jako skupinku, aby zautočila z obou směrů, ale ono to asi úplně nebude potřeba. Možná počkáme, až půjde na bázi útok. A pak tam vrhnem prostě všechno, co máme. Tak něco nového, hele, my tak jako dost pořád stejně, no. Dost pořád stejně a zatím jako není moc co léčit, takže nejsou moc jako informace o nějakém zlepšení, no, blížícím se. Děkujeme, mohli vymlátit zatím tu vzducholoď. Mohli to vypadá fantasticky. To fakt jako povedlo. Taková až jako až takový zerkský feel z toho je. Winds guide me. Tak, takže jako takže tak, no, takže tak. No, on jako není problém, že to bylo jako nějaký, že by to bylo nějaký jako hrozný, všechno mě bolí a umírám, ale je to spíš o tom, že je to otravný. Je to prostě otravný, člověka bolí klouby, je většině ospalej, taký prostě na hovno. A to nevadí, co nějak přejde. Morožanda mi úplně maximálním způsobem podporuje, což je jako pecka. Jako fakt mě nechává spát úplně přesně jako, že dal, tak, jak potřebuju. To jo, prostě všechno, jsem jí za to hrozně vděčný. Výborný útok přišel. Unit is immune to magic, ok. Láska od první hry v roce 93 a po pár letech se naše místní skupinka rozpadla a po přestěhování do Prahy jsem se už nezapojil do místní ligy. Je to moc prožívají. Jak to moc prožívají? O tom to je, ne? To je jako hodně prožívat, víš co? Nebo ne? Tohle ty mají docela damage. Tyhle pas zmrdí. Hezký. Korunu jako já. Poslední dva týdny strašně byl back, už mě to trochu zlobí, tak už to dost lepší. No to vyležíš. No, a úplně nemám jako čas to vyležet, víš co. Jak máš třeba 3 týdny zůstat doma, bylo by to fajn, ale já prostě pokračuju chození do práce, protože prostě je to potřeba, no. Prohrdiny. Myslíš jako tohle? Něco? Okay, tady nejsou žádný životy. Myslíš jako normálně, má jako healing flašky? Nekupuju, no, je příliš to hrozně zabírá místo v inventáře a nic moc to nedělá. Mohl by se aspoň uzdravit. Ne, ten koronavirus, já to sem úplně nechci moc tahat, jo, jako. Ha. Ale situace je taková, že jako je spíš tragický, co předvádí spousta
to předvádí třeba vláda a tak, jo, prostě. Virus není sám o sobě zase takový problém. Bych tak jako řekl. Jako tato báze docela bolí. Haló, zničíte tohle prosím někdo? Musíte tady jako spokojeně stavit dalšího Virma, že jo? Just saying. Kvůli COVID-19, fakt? Vás posílali v práci do karantény, nebo? Nebo jak jste to měli? Ty Nagy jsou úplně nechutně silný. Tohle ten je dobrý. Naga Royal Guard. Oj. Toho Virma. Hrozně toho Virma. Fokusujem Virma, děkuju pěkně. Tak a teď se opřete konečně do téhle budovy. Prosím. Návštěvu, protože kdo ví, že zase bude moc přiletět, je takhle. Ale dáme trošku regroup. Akorát mi z toho nějak vypad Karel, to je divný. Spellbreaker, jo, mám Dragon Hawk Ridera označenýho, dobře. Tak. No, jako tohleto je nepříjemný. Čau, Bobe, vítej. Rád tě vidím. Čau. Tak co, už jste se doma zastřelil, mimochodem Bob teďko jako spamuje fotky, klidně to pošle do chatu, jestli chceš. Ve velkým skupuje Nerfgany, má doma úplně jako, když byla zombie apokalypsa, zombíků, který by šli zabít pěnovýma těma, tak je umlátí sám. Jako lítá ze Seattle a Washington vyhlásil pohotovost, no jasný, no to chápu. Jo, jsem pochopil. A to sleduju, jsou tu situaci na FNM v českých médiích, ale i na Redditu a na Twitteru a tak. A je hrozně zajímavý porovnávat jakoby problém, bo to, jak to vidíme tady v Čechách a to, jak je to jako ve světovém měřítku, no. Dead Ranger, to je právě jedna z těch zpráv, který se tady jako šíří v Čechách a nejsou úplně pravda. Do inventáře. Jo, takhle, ten žeton. OK, fanoušku, to je dobrá poznámka. You have my thanks, lady. This victory would not have been possible without your aid. Though I fear I may have doomed myself by accepting it. The human you serve trusts no race but his own. His sense of honor runs no deeper than his tolerance. It is loyalty and duty that bind me to him, and to this failing alliance. But now those tenets seem as distant as our ruined homeland. All I know is that my brethren and I hunger for something more. Then perhaps, young Kale, it is time to find a new path to power and glory. I can't explain it exactly, but ever since our homeland was destroyed, my brethren and I have felt empty, almost drained of our spirit. There is a hunger now that has hardened our hearts. I know this hunger, Kale. Like us, your people are addicted to magic. It flowed through your veins for over 10,000 years. And now, with the corruption of your land and the Sunwell that empowered you... We have been cut off from our power, from our birthright. Without a new source of magic, my people will surely die.
There are other founts of power in this world, Kale. Demons, for instance. You speak of madness, my lady. We will never be that desperate. Your aversion is understandable, but still... Prince Kale, Grand Marshal Garethos has arrived. He has brought a full battalion with him. Damn. Vash, you'd best leave. I cannot guarantee your people's safety. Naga warriors! Forget about them! So, Kale, you've shown your true colors at last. I knew you were in league with those serpents. Now I have all the proof I need to execute every traitorous one of you. Please, my lord, spare my men. It was my decision to... Save your breath. I never trusted you, vainglorious elves. It was a mistake to accept you into the Alliance in the first place. Now, at long last, you'll be dealt with appropriately. Take them away! Tak, špinavý Garethos. To je přesně ten rytíř z titulku, jo? Ale jako, jo, SARS mohl být větší průser, tohle má větší šířitelnost, no. To je problém to, jak se to šíří. A ono, že to zabíjí jenom starý lidi, imunitně slabý jedince. Ve chvíli, kdy máš dítě se slabou imunitou a rodiče v té kategorii 60+, tak se to začíná dotýkat, víš co. Ale je fakt, že panikařit nemá naprostý smysl a zase disconnected from Battle.net bych se z toho posral, ty vole. Ach jo. Tak. Já se jenom lognu do Battle.netu. Tachínkové se bavili víc než děti. Kámo, tomu docela věřím. Špatná obrazovka, sorry. Tomu docela věřím, taky bych se asi bavil víc než děti jako tímhletím. No ale ono to není tak horký, jako není důvod kvůli tomu jak extra panikařit. Tak no, říkám, mám informace dost jako z první ruky v tomhle směru. No. No je dobrý minimálně pozorně sledovat okolí, že jo, respektive je dobrý se podívat na tu Itálii, dobrý se podívat na ten Irán, jak to vypadá, když se to jako řeší, zároveň jak to vypadá, když se to neřeší a lidi volizujou budovy a tak. Mi přišlo hrozně vtipný. How could I have let this happen to my brethren? Locked in these cells, our thirst for magic will devour us. It'll all be over soon, traitor. Lord Garethos plans to execute the lot of you at dawn. Sunrise can't get here fast enough. These elves give me the creeps. Don't worry. This prison was built by the Kirin Tor to keep their pets from getting loose. The elves' magic is useless inside those enchanted cells. Magic. Greetings, Kale. I assume we're not too late? On the contrary, Vash. Your timing is impeccable. Once again, I am in your debt. But even if we free my brethren, there is nowhere to run. Garethos' forces outnumber us 10-1. You stand at a dangerous crossroads. You can either stay here and be slaughtered by human hands, or choose a darker path to freedom. What is this darker path? In the city above us stands a portal, a gateway that leads to other worlds. My master Illidan awaits us on the other side of that portal. Lead your people to him, and he will forge you a new destiny. He will sate your people's burning hunger. Side with a rogue demon, or lead my people to their certain deaths. There is no choice here, Vash. We'll have to free my lieutenants first. They'll be able to rally the others while we assault the exit. As you will.
Tak, a máme tady další RPG misi. By fire be purged. Prince Kale, we knew you'd come. Lieutenant. Čekaj, co to má za abilitu? Spell immunity. Nice. Very good. Vengeance. Help us. Tady týpci, nebojte. U spellbreakři. OK. A priest. Nice. I feel edgy. Co mi asi líbí. No. It shall be done. Very good. Tak tak, ono fakt jako nepanikařit. Já jsem třeba nakupujem pravidelně v makru, to je hrozná prdel, ne? Třeba jako už jako fakt hrozně dlouho nakupujem v makru, prostě vždycky. A teď jako takovou vtipnou historku z toho, že jo. Já jsem si dělal na Facebook, jsem teda na osobní Facebook, to nebylo na stránku, to nechci úplně jako dělat politickou záležitost z toho. I sense powerful spirits stirring nearby. Arthas murdered a number of Archmagi when the Scourge ravaged this land. Now the wizard's invisible spirits can find no rest. Perhaps we should track them down and give them peace. Mimochodem ano, neposral se zvuk, opravdu tam chybí dubbing. No, každopádně, jo, byli jsme, čau Norhine, čau, vítej, rád tě vidím. No, byli jsme v makru a teďko jsme tam přišli, ohromný fronty. O, počkej, ne. Takže ty jsi invulnerable, ok. A ohromný fronty a tak, říkám, tak to je dobrý. Ještě 3/4 hodina, čekačka, žádný stres. Wow. A nechte, jak se jim mlátí mezi sebou. No a dostali jsme se, že jo, teď jsme takhle začali jenom nakupovat, tak jak nakupujeme klasicky. A my v makru mají úplně super věc, která se mi jako hrozně líbí. Prostě naskenujete si do mobilu košík, jako číslo košíku. A pak akorát přijedete na takovou velkou váhu a prostě zaplatíte v podstatě jako bezkontaktní pokladny v podstatě, jo. No a úplně super věc, jsme tam přišli, přešli jsme celou tu extrémně dlouhou frontu, kdyby pohledy mohly zabíjet. Tak vám garantuju, že tady teďko jako nesedíme, jo. Jsem prostě 40krát mrtvý, protože ty lidi, co tam čekají prostě 3/4 hodiny ve frontě, tak vy prostě jdete rovně, přijdete k té pokladně, zaplatíte, jdete do hajzlu. Jako 3 minuty záležitost. Všichni, nekecám vám, všichni nás probudávali pohledama tak, že jsem fakt myslel, že nás ušlapou. Dobře. Úplně nevím, jestli byl dobrý nápad je pouštět. Soul of Mana, který když vezmu, tak je vypustím. Ne, asi. Jo, kdybych mohl toho Ogre Lorda nějak jako ovládnout, bylo by to hrozně super. Takže jako to bylo jako fajn. Už doporučuju, no, tyhle ty, taky můžete někam nakupovat, využívat tady těch technologií, je to jako lepší. Ale zapal to pod ním. Oj. Ten priest umírá, priest, nechte ho bejt. Zachraňte priesta. Easy life, to je super, no, to tady nejde. I sent something elusive. It shall be done. A živá pokladní je jistota. Ale jak víš co, jako, OK, chápu. Ale prostě, víš co, proč bych nevyužil všech technologií, které prostě mám k dispozici, jo.
Je tady něco? Brilliant. In Ashara's name. Prostě nic není. What's the hold up? My pleasure. Jsem tam asi jako něco čekal. Teď jsem teda vynechal jednu cestu. Very good. Oh my god. Oh my god. Tak tohle ne. Pryč. Outstanding. Pryč. Pryč. I'll do my best. It shall be done. Hele, pokud subuješ Twitch Prime, tak musíš resubovat ručně. Vždycky. My pleasure. OK, takže tam úplně nechcem teďko. Zkusíme se vrátit sem, tady zůstaly nějaký undegi. Docela dost undedů. Ale dobrý, to vytřískáme, to je v pohodě. Na ty runy, rychlejší útok pro jednoho z hrdinů. Okay. Na ty... Outstanding. It shall be done. Jo, jenomže já tam prostě musím. A můžeš tam pustit ten lightning bolt už konečně. Takže když stoupnu na ty runy, tak mi to zvýší a tak speed, jo, říkáš. Takže chodit na runy. Ty exeky asi úplně nechci ničit, ne? To nekouká nic dobrýho. Musíme. Ale tedy runa healingu. Čoberku, vítej. Tak runa healingu, jsme si dohealovali jednotky. Počkej, jak to třeba... Tam z toho jako nic moc špatného nebylo. Ty jsou pavouci. Klosofa tak plus 3, dobrý den, ty se hoděj. Pusti tam tu vašku, jak si je vezme. Čau čau, vrátky vidím. Přijutíš veřejný zalovský černého troje pro něj člověk, co střílí jarnou bombu. Asi úplně ne, ale víš co, aspoň nemusí prostě 3/4 hodiny čekat frontu. Protože ten první den, kdy se to jako vyhlásilo, tak makro bylo jako vykoupený. Já jsem v životě neviděl. My jsme taky shodou náhod, tam nešli ani tak kvůli tomu, že bychom potřebovali nakoupit nějaký zásoby nebo něco. Ale prostě šli jsme tam kvůli tomu, že jdem normálně nakoupit, že jo. Outstanding. A nic. Takže jdem prostě normálně nakoupit. A tak jsme prostě nakupovali, no. Akorát jsme vypadali jako všichni ty, co nakupují zásoby. Jak se máš, Barku, jak to jde? Já bych hrozně chtěl ovládnout toho ugra, teda reálně. Reálně nevím. Je tady nějaká truhla. Jak se tam dostanu? Tyhle, teď musím úplně přes celou mapu zpátky, zase tak moc po té truhle asi netoužím. Outstanding. I'll do my best. Výborně. Je fakt, že máme dva hery, oni nemají ani jednoho, no. Tak jsem... Já už jsem nezůstal ani nukovinu. No, no, hele, u nás na klinice je vedoucí recepčních Italka, teď to je hrozná sranda. Dobrý, čau, Kel, ty jsi, děkuju. Taky přijeme příjemnou zábavu a málo vajpů. Ať ti padne, co potřebuješ. Fuck.
Úplně jako počítal, že ho stihnou zabít, no. Tady paní Sea Witch. In Ashara's name. For the Empress. What's the hold up? It shall be done. Dungeon Gate. Kde jsem ještě nebyl, no tak vidíš. Ti můžeš ukázat, jak to neděláš, jo. Taky pozitivní. Teda mouky šla tak nahoru, že díleři zašli řezat kokainem. Outstanding. Tuhle bránu taky nemůžu otevřít, OK. I'll do my best. Tam vypadalo jak na vrcholu socialismu. Já si myslím, že tohle je hrozně zajímavá sociální sonda totiž. Very good. My pleasure. To si úplně nepochopil, co tam dělá v tom... Play the Ghost of Archmagi. Vengeance. This is too easy. Outstanding. Já je klidně i slejnu, že jo, s tím problém jako nemám morální, ale jdu mě najít nejdřív. Jo, nákupy jsou tak fakt jako sranda, fakt teďko baví. Tady je to. Tady je brána, proč můžu tuhle bránu zničit, tam tu zničit nemůžu. Standing. Tak. Jo, tady mám dalšího. It's good to see you alive, my prince. What are your orders? Tam dalšího kapitána. Další spoustu jednotek. Počkej. Ty je tam nechaj, tam jako mlátí mezi sebou, vůbec se tam jako nevměšuj do toho. To je záležitost úplně jiného státu. It shall be done. Outstanding. Jak se běžte vybavit? Zranda jak tý Lady Vash, nikdo nechce šlápnout na ocas, že jo? Ty všichni vyhýbaj. Very good. Tak se do toho pustíme taky? Tak jo, pojďme. Outstanding. Tak je sranda. Aspoň se mám nad čím rozptylovat. Jo, je to jak říkala prostě spousta těch lékařů a tak, no prostě nepanikařit. My pleasure. Very good. Dobře, a co tady? Tady je ten mák nahoře. My pleasure. Very good. No a? Outstanding. Yes, my friend. Our will shall be done. As you jsem wish. Jako nestoup někde na nějakou runu, nebo co jsem jako udělal blbě. Ale srozumím, přesně tak. Elusive. Upřímně si nejsem jistý, možná něco jako blbě chápu v tom questu, ale... Doufám, že opírkuji. Ne. A já jsem jde... Normálně jde. Proč? Jak to? Zvláštní. Jak já tam jdu? A musí vždycky stoupnout na dvě stejné runy na jednou, jo. Jo, takhle. Ok, takže červená a červená. Hele, stojím na dvou runách a nestojím. A už. My people must be avenged.
Už to chápu. Víc, kam ty pořád běháš. Máš level na bluzna elfové, no vidíš. Fénix se ještě neumí, škoda. Dík, fanoušku, dík. Tak, jdem zabít toho mage. To je Antohnidas. Nice. Bob 8 měsíců, díky moc kámo, vážím si toho. 8 měsíců resa, pojďte nějaký hypeky pro něj. My pleasure. Very good. Počkej, tak to nevím, jsem to někde jako hrozně nezesral. Kde byla, kde jsem viděl ještě nějakou, kde byla ještě nějaká ta Iron brána? Tady je fialová runa. Paypal se dojebal, aha. Oh. To je fialová runa. Já nevím, jestli mi jen nevynechal nějakýho mage, vzhledem k tomu, že tamhle je final objective. To bych skoro řekl, že jsem vynechal všechny. To už jako dost cakuje, upřímně. Tady je modrá a modrá. Tak počkat, ty běž sem. To udělá. Jo, takhle ono to funguje, tak jsem ten Tomb of Agility. Už jsem asi pochopil ten systém, to docela brzo, po půl hodině hry. Počkej, já doufám, že to jako třikrát nestrhlo prachy, ale... Tady je fialová a fialová, tak ty běž sem, to by mělo otevřít tuhle bránu. Authentication error, no aspoň že tak. Vardret Aran. Čeká, Nihilas Aran byl to. Byl fotřík medieval, co? Outstanding. Čekaj, Kyla tam pošlem pro tu věc. My pleasure. Jo, a tady jsem nechal taky runu. Tf, běž to vzít, týpku. Inventory is full. I'll do my best. Outstanding. Jo takhle, já jsem to měl vysvětlený hned tady na začátku, akorát jsem to nějak jako přehlíd, očividně. Vidíte, a proto byste neměli hrát počítačové hry, když jste nemocní, měli byste ležet v posteli a odpočívat. Jo, tady je hned první mage. Level 1 týpek. Ty týpci jsou teda celkem 4. Tam ten byl level 3 a Aran byl až level 9. Jo, takhle ty jsi to myslel s těma runama, už to chápu. Jasně no, a když Pašku pošlu sem, Karla pošlu sem, tak mi to dá boost. Jsem vůbec netušil, že mám stoupnout na obě najednou. A tady obcházím jak úplně troglodit, pro boha. A tady je teda fialová runa, jo, znamená, že fialová runa bude ještě někde tady v okolí. Někde tady v té vodě možná? Tady je. Ji vidím. Takhle, tak to ten level poněkud jako je pak logičtější, no, co si budem povídat, čo? Akorát to nedává attack speed a dává to intel. Jo, ale evidentně to dává nějakou rychlost, člověče, asi máš pravdu, nejvíc nedává. Tak nevím. Tak jako tak potřebuji Vašku a Vaška půjde sem. Běž pryč už.
Tak jo, no. Tak kdybyste nevěděli, tak je potřeba stoupnout si na obě runy najednou. Pak vám celá ta mise dá najednou smysl. Conjurus Rex. Jak něco říká ten týpek. Počkej, to není Drain Life, to je Banish. Ghost of Dalaran complete. Takže dám dohromady prsten, který zvedá všechny staty o 3 a dává Brilliance auru. OK. To je docela cool. Tady je teda modrá runa a tamhle je další modrá runa. Karel zůstane tady. Vaška půjde sem a uvidíme, co za tou další branou. Jaká zbrojnice asi. Na těch efektech by mohli maličku ubrat, to je jedna z mála věcí, na který se musím teda po... Týpek. Jedna z mála věcí, na který se musím fakt jako postižovat, že to s těma efektama občas dost jako přehánějí. Jo, třeba ta mise, jak tam byly všude prostě blesky, to byla fakt oči vypalující. Tam, pokud si pamatuju, tak někdo z vás dokonce jako přepínal stream, aby mu to nepálo do očí, co? Může to byl Inkvi? Powerful Night Elf Artifact. A Shamanic Totem. So Shamanic Powers to this user. Můžu mě kaskit Purge. Dobrý. A tohle? Legendy mluví o inteligentním orkovi, který našel Heart of Ashune. Tohle je esence jejího srdce. Je důležitá pro Night Elfy. Může healovat hera, který jí má. Nice. To je fajn. Ono to má 2% Inkvi. A zatím to jako sedí procentuálně. Very good. It shall be done. Outstanding. Říkám, napadá to, nebo problém s tím mají hlavně lidi staří. A lidi jako s plickýma problémama, s dřívějšíma problémama, s problémama s imunitou, že jo. A nevím, klasicky rodiče, že jo. Hele, tady, a teď nevím, kdo z vás si to pamatuje, tady se dá udělat nějaká sekvence. Že to něco udělá. A úplně se nepamatuju co. Respektive jak udělat tu sekvenci, mimochodem tady stojí dalaranská věž poškozená. Tyve, pamatujete si někdo? Protože já ne. Zkusíme. Horní, spodní, pak tu prostřední. Horní. Outstanding. Takže to tajný level, jo. Outstanding. Lítající ovce. I'll do my best. Okay. It shall be done. Very good. Okay. Flying sheep on fire. My people must be dobře, no. Hezky, děkuju fanoušku, děkuju. I feel edgy. Outstanding. I'll do my best. Norine, to jste velmi celorepublikový. Jakože velmi, velmi. It shall be done. Tu máš purč. Tak. I feel edgy. My pleasure. Výborně.
The blasted elves are free! We can't take them alone. We don't have to. We can loose these creatures on them. Aha, vrzli dveře, vrzli v pantu, přišla banda Iveritů. Tak jo. Is my aid required? Right away. I sent something. The čekaj, ale ten auto nemusí úplně umřít. A ten priest taky ne, ale. Čekaj, zmiz. The blood elves awake. We should move. Výborně. Outstanding. Výborně, mají teda moc pěkný model ty týpci. A tohle vám moc nevyšlo, chlapci. Tím to končí tím questem? Jo. Upojáme se tady. Tam není nějaká jako schovaná věc. Outstanding. My pleasure. Vůbec nic tady není. I'll do my best. Rozbijem tuhle. Nevím, jestli tam byly ty monstra. Nevím, jestli jde nějak zabránit tomu, aby vypustili, ale myslím si, že ne. Prosím tě, proč máte pronajatých jich tolik bytů? Jako víš, že většinou ty byty kupujou, aby to bylo jako investice. Chápeš. Kus selhal. My people must be avenged. Mí lidi musí být pomstěni. A zabili mi toho prísta teda. Toho jako radost nemám, abyste věděli. Chudák malej. Outstanding. Jailor Kasan, jo. It shall be done. Duš, neduš. You've gone as far as you're going to go, Prince Kael. Make it easy on yourself. You serve the Kirin Tor well, Kasan, but the old order has passed away. My people and I are leaving this damn prison, one way or another. It's a shame to see a good wizard gone bad. Do what you have to do, lad. Dělej, co musíš, kámo. My pleasure. I'll do my best. Kdyby se hodil ten Fénix. Který ho nemám. Protože Karel není schopný dostatečně rychle quest expit. Nech toho, on mi zabil prísta dalšího. To se mi jako vůbec nelíbí, abyste věděli. Ale otevřte tyhle brány. Otevřte tamhle ty brány. A jedem. Ač mi to tíží u srdce, tak Karel rovnou zabije tyhle drpaslíky. Honk, jasi. No a tohle bude asi poslední mise a pro dnešek si dáme asi padla. Ne, že bych tady s váma nechtěl bejt, ale už to na mě zase začíná padat a upřímně radši dám stream ještě zítra, než abych se dneska úplně vyšťavil a zítra to nezvlád. Pro nějaký byt v Praze neplatíš půl výplaty, teď máme překrývací měsíc, kdy máme oba byty a machrujeme, jsme vyšší střední třída. Hezky no, jo, jdete vlastně z Prahy pryč, veď. Zkouším si drogy a zatím to nemám v plánu, hele. Zatím.
Ale myslím si, že časem budu otevřen jakýmkoliv řešením. Tak oni jsou s původem, ne? Z Moravy nejste? No minimálně jeden z vás, ne? Je. My fire be purged. Outstanding. My pleasure. My brethren are assembled, Bosch. Now all we need to do is reach this portal of yours. Hold, and... good prince. We'll need to keep the portal open long enough to usher everyone through. But Garethos's forces will likely attack it before we can make our escape. Then I will hold him at bay. I'll buy you all the time you'll need. Proč mám pocit, že ten Kyle odchází tak jako... Takýho Snape'a mi trošku připomněl. Tak, super. Mrkneme ještě na tu bonusovou misi. Tak, o pár chvil později Blood Elfové a Nagi přelejvají do bočních, do zadních ulic Zaladanu. Quickly, my brethren. Do uliček, take your positions. Garethos's forces will be here any moment. We have reached the portal, Kale. Now we'll attempt to open it. Prince Kale, the other engineers and I helped to build Dalaran's original defenses. We could salvage materials from these ruins and construct whatever defensive towers you need. Glad to hear it. You'd best get moving. Blasted elves, I knew they'd try something like this. Forget about those damn towers. I want that portal destroyed. Those traitors aren't going anywhere. Use these explosives on the portal. Whoever destroys the portal will be a hero. We've done it. The portal is open. Let the exodus begin. Well done, Bosch. If we build more strategic towers, we should be able to hold off Garethos's forces long enough for our people to get through. You'd better be right. If the portal falls, none of us will survive. Tak, a tohleto je oficiální TDčko od Blizzardu. Kdy vlastně stavíte věže, že jo, jak to bývá zvykem u TDček. Já teda nevím, kudy budou chodit upřímně. Tak, stavíte jako u klasického TDčka prostě. Stavíte věže. A evidentně po té silné cestě chodí. No a snažíte se zabránit útočníkům v tom, aby dosáhli svého cíle, což je v tomhle případě ten portál tady. An elf would have thought of something better. Tak 29 vln zbývá, no to asi tenhle stream to úplně nedáme. Job's done. Ale... Job's done. Ale Garethos na nás posílá elitní pesanty. Very good. Není to nějak extra komplexní, tak jak jsme zvyklí, že můžou být ty mapy, které vytvořila komunita. Zase na druhou stranu, to není jako nějak špatný a myslím si, že to docela přidává na tom, jak hrozně zajímavý
a jak hrozně zajímavý to, to může být, nebo respektive jak hrozně zajímavý ty, ty mise v tom Warcraftu můžou být prostě. Jako fakt se mi to líbí. Blbý je, že už nám začínají pomalu valisky jako procházet. Takže ty půl stavry bych vyupgradoval asi, co to půjde. Zatím. Čečna. No ono, prej to jako hlavně v Američanech, to prej tohleto jako často vyvolává, tuhle spojitost. I feel edgy. No. Upgrade like complete. Let me do it. Gold is required. All gold is required. Bych rád postavil. I said something. The loose. No, je trošku nutný. No, minimálně z začátku dost pomáhat těma hrdinama, no. A nebo to mám prostě jenom rozestavený blbě. Tak nevím, jestli... No a tady už máme vlnu, kde nám jich projde jako docela dost, no. Což je takový jako blbý, ale... New type of defense tower máme, dobře. Flame tower. K čemu je? That's not in the blueprints. How did that get approved? Tak. Yes. Postavíme šutrověž. I feel edgy. Vem si tyhle ty dva sebou. I'll do my best. Job's done. Outstanding. Very good. A tady už mají s sebou i Hera. Tak, ty neprošli. To je fajn. Upgrade complete. No, not like that. Let me do it. Tak, zkusíme teda takhle. Zkusíme upgradenout tuhle věž šofrem. Šup, upgradeuj. Upgrade complete. Jo, tak ta flame tower vypadá hodně zajímavě. To by asi mohla fungovat. Somehow. Job's done. Blaze Tower. 6 až 9. Upgrade complete. Ona sice nemá bůh ví jakou attack speed, ale... What's the
Jo, a z těch hrů nám padají prachy, což je rozhodně super. No, vy pojďte sem. To se ber tady a pak běž zpátky. Posílaj nám gryfony. Ty lítací potvory jsou všeobecně dost nepříjemný, protože jsou prostě rychlí. Job's done. We should move soon. Very good. No, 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 not like that. Let me do. Tak, ale nevadí. Job's done. Musíme tady postavit další věže. Tak okay, byste to mohli domlátit tady. Blbý je, že to prostě, že to prostě občas se sekne úplně jako debilně. Jo, Bonny to se nebyl úplně nejlepší nápad. Protože tím v podstatě jsem mu zajistil nesmrtelnost na velmi bezpečnou cestu. Prince Kale, the plans are complete for this new tower. Můžu teď stavět Gold Towers, jo. Super, Gold Towers tady teda spoustu peněz. Dobře, budeme chtít prodat teda asi tuhle věž. You're interrupting my calculations. Wood? Jsem chtěl prodat. Ne upgrade note. A tuhle jsem chtěl taky prodat. I'll have it up in no time. That's my job, co to je? Apprentice Wizard, jo. Dobře. Job done. Jako můžete posoudit celkem sami, jestli se Blizzardu tato Tower Defense záležitost povedla nebo nepovedla. Tak, tuhle věž prodáme. To, ne, počkej, prodat. Ne upgrade note. Splash damage increase, splash damage increase, to se bude prostě hodit. Super, spousta dalších peněz. Tuto Tower Defense se nakoupit samostatně, to jo, myslím si, že by to spousta lidí využila, no. On teďko vyšla nějaká Tower Defense hra a jsem to myslím postoval na Discord samostatná, vychází to z nějaký Tower Defense mobilní hry a lidi jsou z toho celkem jako nadšený. Je to teda asi 20 Eček. Ale jako lidi vypadali, že jsou s tím celkem spokojený, jo. Dostaneme berserkry, jo. Job's done. Zajímavé si, když se dám nesmrtelnost, tak mu můžu zničit bázi, jak jim to celý vyřešit. Jo, tohle je invulnerable, takže asi ne.
No, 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 not like that. Let me do it. I'll have it up in no time. Teda tak ona čízoval. Elf would have thought of something better. How did that get approved? Yes, yes, I'm already on it. How did that get approved? Bych to rád jako načízoval a opravoval ten portál, by bylo úplně super. Tak, výborně. Tak, tady postavíme další takový hubík. Ačko budou lítáci. Job's done. You're interrupting my calculations. Ačko budou lítáci. Možná Blizzard mohl udělat trošku lepší práci v tom, jako vysvítit, kudy budou chodit, aby člověk ze začátku netápal. I'll have it up in no time. That's not in the blueprints. You want me to do? Ale možná, že tápu jenom já. Aktualizoval předtím něco nebo? Který ten pevný nebo ten pes? Má bych asi mé to power button držet a vypnout. Tak ono v tom vevnitř byly nějaké jednotky ještě. To jsem jako ani netušil upřímně. Hned jsem tady čete, hned jsem tady. Job's done. Kale, this new tower is our final and ultimate creation. Tak, jsem tady. Doufám, že se tady úplně neposralo celý, asi ne. Upgradenem co půjde. Ojojojojoj. Tohle jsou velký zlý týpci. Můžeme nějakou novou věž? Můžeme, Death Tower, nice. Death Tower dává úplně nesmysl damage. A ty vlny zatím neprobíhají, takže pokud tam nebude nějaký extrémní skok v obtížnosti, jako třeba paladin s bublinou nebo tak, tak bychom měli být relativně v pohodě.
ty Death Towers teda pálej extrémně pomalu. Což může být taky teda problém. Kolik jich proběhlo, to by ty věže tady snad mohly zvládnout, doufám. Všechny vyupgradovaný. Tak. A chtělo by to peníze. Peníze máme tady. I feel edgy. Tak, lítací potvory. Job's done. Už teda jako něco vydržej. Bust open the cages. We'll need all the beasts we can use. Upgrade complete. Tak, to prostě máme nějaký další detaury teda. A když to upgradenu, počkej, vlhat. Počkej, ne. Hlubneš. Já jsem chtěl detaury, pro boha. Říkal, že mi nějak neubývají peníze. Chtělo upgrade teda. Oj. Time is short, mortal. No, not like that. Let me do it. Ten Mountain King tam bude dost nepříjemný teda. My people must be avenged. I'll do my best. What's the hold up? I když. Oni ho teda moc pěkně rozkrájeli ty Death Towery. To nerozkrájí Death Towery, to dělá Karel. Tak. New wave of creatures. Velký krab. Teda škorpion. Jako mít možnost koupit si jenom jako v podstatě jak to je ve StarCraftech, že jo. Ve StarCraftech je to řešený tak, že si můžete koupit ten arcade a hrát jenom přesně tyhle ty hry. Ve StarCraft, když si koupíte hru, tak si v podstatě kupujete kampaň. A bylo by dobrý, kdyby tohle to udělali do těch Warcraftů trojek, no. Extinction Tower, jo. Dobře, zvládneme vyupgradovat tyhle. Ty týpci nám projdou meanwhile docela daleko, ale... Dobrý, to už zvládnou tam ty věže, bych řekl. Upgrade complete. Tak, ty budeme chtít jednu Cold Coweru ještě. Aby to zpomalila hned tady na příchodu k těm Extinction věžím. Job's done. More gold is required. You're interrupting my calculations. Tak, tady už máme teda další.
Magem v čele. Tady pokud se nepletu, bude teda penízek. Celkem stabilně procházejí, což se mi jako absolutně nelíbí teda. Tak, ty z toho jaký děláme Extinction Tower. Dobrý, to je v pohodě. 2 plus 3 times star. What do you want? Yes, yes, I'm already on it. A pokud tam nebude vyložený něco, co by mohlo deaktivovat věže, tak bychom mohli být relativně v klidu. Zeppeliny. Zeppeliny nejsou sami o sobě zase takový problém, ale problém je v tom, že oni nesou spoustu dalších jednotek. A tady jsou pak golemové. V podstatě tady to je o tom, že vás to přehltí jednotkama a ty věže to nestíhají sestřelit. Což teda evidentně není úplně náš případ. A prošel přesně jeden, tady k té další řadě. Ten to daleko nedotáhne. I'll have it up in no time. Ty tower defenzy jsou prostě dobrý. Já třeba osobně mám problém s těma, který jsou úplně zbytečně extrémně komplexní. Tu tower defense hru, který představil Killer, když jsme hráli ty customky. Tam jako dobrý, ale to už je opravdu hra sama o sobě, kterou se člověk musí naučit. A to už je třeba jako pro mě zbytečně komplexní. Tady je třeba zase zbytečně málo věží, jo? Třeba nevím. Takový chaos TD je úplně ideál pro mě. A tady ty už by měly jenom tak jako dorážet. Což asi přesně tak bude. Čau, děkuju, vítej. Čau.
Rádíkě tady vidíme. Tak, zbývá poslední 6 vln. Prostě, jo, takhle, oni nosejí goldy do toho portálu a tím přibývají goldy mě. To je smort. A ty sebou měli hera. Jsou vždycky těžší vlny. You're interrupting my calculations. How did that get approved? You want me to do what? An elf would have thought of something better. Job's done. Tak, ale daří se jenom furt nemocně. Furt nemocně, ale tak víš co, lepší nemocnej než mrtvej. Dobře, to je možná trošku dark. A je, tohle je problém. A to neumlátí. Asi. Celkem jde chat, jo, tak víš co, ona většina lidí to tady používá spíš jako podcast. Respektive podkres pod něco, co hrajou. Takže to je takový jako normální. Upgrade complete. A teďko jsou tady draci. Upgrade complete. Zbývají 4 vlny teda. Ani ty Extinction Towery nesypou takovej damage. Aby je to stihlo jako spolehlivě zastavovat, což je pěkně blbý. Tohle je imunní na magii. To je blbý. Ale dobrý, ubránili jsme. Což je super. Tohle to mi upgradení. Vaška půjde sem. Tak a tady bude mít větší slow. No, not like that. Let me do it. Výborně. Job's done. Ale jsou extinctiony už. Tyjo, ok, hele, dobrou noc, Koneáši, čau. Teda zkrátili ti vousy na strníšky, jo? No, tak budeš vyhák se sexy strníškem, ne? Taky dobrý, ne? Nebo jsi chtěl mít nějaký jako fakt plnovous?
my people must be avenged. No, tohle jsme měli průšvihem. Tohle smrdí velkým průšvihem. Blbý je, že já už nevím jako jak moc to dělat víc defendit. To je upgradenutá taky už. Teda se smach sám sebe, což je super. Tohle by teda mohla být poslední vlna? Na ples to stačilo, tak vidíš. Co, zbalil si tam nějakou, udělal si nějakou šťastnou Jack 1-1-1-1-1-1-1, nebo ne? Zbývají poslední. Tohle je snad poslední vola, nebo nevím, jestli pak bude ještě jedna. Kde je ta rejní studna tady? Uvidíme, jak to dopadne, no, tak to je fajn. Tak, dobře, tak tohle je předposlední vlna. Poslední vlna přijde teď. Co to je? Jsou pandareni. Ježišmarja. My fire be purged. 2 plus 3 times star. What do you want? That's not in the blueprints. Musíte ještě fufrem postavit pár věží. A prostě už to není o tom zničit ty vlny celý, ale aspoň je redukovat natolik, aby to nezpůsobilo větší problém. Zapte ho. Dobrý. Dobrý, jsme to asi dali? Yes.
Jak si budu kou Agamu, jo? Nice. Co tě k tomu vede? Jej. Samwise 99. Tenhle obrázek namaloval Samwise DDF v 99. očividně. Kill. Everyone is through. Fall back and we'll close the portal behind us. All right, men, pull back. Back to the portal. Now, young prince, we take one final step towards destiny. Tak, jsou DDRové nejoblíbenější zvířata, no. Každopádně čete. Díky moc, že jste tady byli, bylo to fajn, zas po 14 dnech skoro si zastreamovat. Každopádně já jdu odpadnout a spát, protože prostě už cítím, že to není dobrý, že mi fakt není dobře. A... Storme, děkuju za resub, 19 měsíců, super, úžasný. Kvátečka nakonec, díky, favorite, jo. Ale v pohodě, děkuju Storme, děkuju. Jako zatím neumírám, tak je to dobrý. Každopádně se mějte krásně, dobrou noc a největší problém, jak říkáme to, že prostě spím třeba 14 hodin a stejně jsem, jak kdybych prostě propařil noc, takže jako nic moc, no, v tomhle směru. Ale to, hele, jdu spát, tak naspím aspoň těch 10. To 10. 8. A tak no, snad se uvidíme zítra, uvidíme jak mi bude, dám vědět na Discord, dám vědět na Facebook, takže určitě sledujte a doufám, že se tady zítra sejdem. Víme, jestli už se ví, neví se pořád vůbec nic, Storme. Neví se pořád vůbec nic. Uvidíme, zatím se to řeší, no, snad v pondělí budu mít nějaký další info. Hele, tak jo, tak se mějte, přeju vám krásnou dobrou noc, díky, že jste tady všichni byli, díky za pokec. A zítra zase Warcrafty a pomaličku, až dojedeme ty Warcrafty, tak se chystáme na tu Book of Demons s češtinou a Twitch integrací. Už tam všechno připravený, jenom to odpálit. Mimochodem, dá se tam škodit opravdu hodně. Takže se mějte krásně, přeju vám krásnou dobrou noc a pá pá pam palá.